Buďte zdraví, já vás tady vítám na vlastně předposlední debatě na Porto X v klubu Evropy. A vlastně tentokrát budeme se zabývat takovými tématy, které jsou vlastně, není to blízká budoucnost, to spíše přítomnost. A to je digitalizace, e-government a smart cities. A jsem vlastně strašně ráda, že pozvání sem přijali nejvytíženějších z vytížených, a to je primátor hlavního města Zdeněk Hřib. Dobrý den. Pak to bude poslanec a expert na e-government Ondřej Profant. Dobrý den. A starosta Prahy 12 Jan Adamec. Dobrý den. Já bych na vás na začátek měla takovou otázku, asi na každého stejnou. Co jsou vlastně smart cities nebo české chytrá města? Co to pro vás je, co to pro vás znamená? Smart cities je takový buzzword, ale obecně je to o tom, že vlastně pomocí informačních technologií by se měl zvednout komfort lidí žijící ve městech a plus by se měla zlepšit úroveň řízení toho města jako takového. Pochopitelně je to téma, které je poměrně nové stále, troufnu si tvrdit, že i v Praze jsme narazili do celé řady slepých uliček, které prostě byly částečně nevyhnutelné v té době asi, kdy ten koncept se nějak jako formuloval. Byli jsme možná jediní na světě, ale myslím, že teď už je zcela zjevné a je to jasné všem, že smart city jsou především o těch datech, o otevřených datech a o jejich využívání. Tak já bych k tomu doplnil, je to opravdu o té symbioze, je to o té, protože tradičně my bereme, když máme, já nevím, stavbu silnic, tak někdo dělá stavbu silnic. Vedle toho je dopravní podnik, který po ní jezdí s nějakýma autobusama. Ale tak to ve skutečnosti není, že jo? My pak chceme řešit reální problémy typu vytížení těch silnic a tam se musí spojit ty data z toho všeho. A ta symbioza, to předávání dat, to umění se přizpůsobení z těch dat, vyčíst nějaké závěry a řídit se jimi, to, o tom je to smart cities a o tom jsou ty nejúspěšnější smart cities projekty. Jestli ještě, já teda můžu dodat, pro mě je to taky hlavně to spojení tedy lidí s tou vládou, dalo by se říct. Třeba sám jsem se do toho dostal tak, že jsem asi před 2 lety udělal nějakou mobilní aplikaci, protože mě vadilo, že vedení Prahy 12 vlastně žádnou mobilní aplikaci nemá. Přijde mi, že na tom mobilu se třeba s nás člověk dostane do povědomí, co se na té Praze 12 děje, na té naší malé městské části, protože zjišťovat jako celopražské nebo celostátní zprávy je docela jednoduché, ale na té místní úrovni je to složitější. Takže takhle třeba jsem se do toho dostal, a jinak ještě, jestli můžu říct těm smart projektům z minulého období, tak třeba tam máme u nás nějakou smart lavičku. A to mně přišlo, že nebyl moc úspěšný projekt, i když se otvíral s velkou slávou, protože ty konektory na nabíjení telefonů třeba hnedka lidi očmykali a je to takové celé smutné. Tak doufám, že u nás my dokážeme ty smart řešení nějak lepší navrhnout, než zrovna takové nějaké předražené věci do veřejného prostoru. Jasně. Jak se vlastně stojí Praha jako chytrý město v porovnání třeba s evropskými, třeba i s asijskými metropolemi? Tak co se týče v rámci České republiky, tak v rámci České republiky na tom nejsme špatně. Mám pocit, že i nějaký žebříček vedeme. Co se týče toho celoevropského srovnání, tak si myslím, že tady, anebo celosvětového, tak si myslím, že rezervy tu určitě jsou. My momentálně selháváme třeba v té rovně těch otevřených dat, selháváme v tom, že v jejich jakoby uvolňování navenek, protože je problém třeba to posbírat z těch městských firm, ne úplně všechny městské firmy stále ještě spolupracují, nicméně zrovna teda tam, kde byly nějaké problémy, tak dochází nebo došlo nedávno k výměně vedení, takže já předpokládám, že se to konečně ty ledy nějak prolomí už. A pochopitelně tady bude i klíčová role operátora ICT, co by městské firmy, který má ten mandát od města a dostává peníze na to, aby vlastně tu oblast nějakým způsobem opečovával v té své vlastní gesci. Pochopitelně občany zajímá primárně to, co z toho budou mít jakoby na tom svém konci,
Takže to Smart Cities by mělo znamenat to, že bude signál v metru ve všech stanicích v tomhle volebním období. Mělo by to znamenat to, že tady bude nějaký portál, na kterém si lidé vyřídí své záležitosti s městem, zaplatí poplatky za psa, požádají o zábor zahrádky před svojí hospodou nebo přihlášejí dítě do školky. A tohle to jsou ty záležitosti, nejsou to tedy ty chytré lavičky a solární lampičky, ale já musím říct, že ono je to bohužel, to je prostě jedna z těch slepých uliček, do kterých se narazilo, a oni tomu dost nahrávají, třeba i ty nejrůznější kongresy Smart Cities a podobně. Já když jsem byl teďka v Taipei na taky Smart City kongresu, tak jako to pokušení toho politika prostě koupit nějakou úplně nesmyslnou drahou hračku, kterou prostě jenom takhle jako vezmete, strčíte do toho města a můžete potom si toho fotit ty selfiečka a říkat, helejte, co já jsem vám tady dovezl, prostě krásně, jako parádní, hele, tady to bliká, svítí a tady to má tlačítko, kterým si zavoláte záchranku, tak prostě je to, musím říct, že to nutkání je velice silné a jako i já jsem měl co dělat, abych tomu odolal, ale je to prostě jako, je to ale ve skutečnosti o té systematické práci s daty, což se prodává podstatně obtížněji a ještě hůř se to dělá, ale je to ta cesta, která je naopak zásadní. A když to třeba přebíral, nebo jaký tam byl největší problém ten vlastně před tím startem? Největší problém obecně s IT, který je jakoby tím základním podvozkem, vlastně po kterým jede to Smart Cities v městě, je v podstatě vendor lock ve městských informačních systémů. To znamená, máme spoustu tady dodavatelů, se kterými je obtížná řeč. Ty systémy nemůžeme sami rozvíjet. Jsme tam vázáni buď autorskými právami, nebo prostě tím, že nemáme zdrojové kódy. Takže jsme odkázáni na milost a nemilost našich dodavatelů, prostě klasický vendor lock. A když jsem byl v Barceloně, kde teda taky bývají pravidelně Smart Cities kongresy, tak tam například, a toto město je považováno obecně za jednoho z evropských lídrů v oblasti Smart Cities, tak tam třeba investují asi 80% svého budžetu do open source řešení, jako nových investičních peněz. Prostě a to je to, co potřebujeme udělat i tady v Praze, více investovat do open source řešení, který budeme sdílet i třeba s ostatními městy a nebudeme tam trpět tím problémem vendor lock-inu, což je ten základ toho, aby jsme mohli rozvíjet to IT ve městě podle vlastních představ. Jinak pochopitelně se na nás po nástupu do funkcí vysypala celá řada kostlivců ze skříní, a to asi ve všech gescích v oblasti informatiky, ti kostlivci vypadají většinou tak, že byla plánovaná nějaká zakázka na něco, co třeba vůbec nikdo nechtěl. Takových věcí jsme narazili na magistrátu za asi 68 milionů, který jsme zastavili, protože to ve skutečnosti nikdo nechtěl. Prostě jednalo se o nějaký nákup drahých hraček, které byly úplně zbytečné, pro město nepotřebné. Jsme zarazili a chystáme zde peníze alokovat na věci, které smysl dávají pro občany. Ano, já možná bych ještě doplnil. Ještě. Tohle je takový širší pojem. No. Ono vždycky se zapomíná vlastně na tu infrastrukturu. Jo? My to známe z dopravy, že všichni rádi otevírají novou dálnici, ale vlastně kdokoliv strašně nerád uzavře současnou silnici, aby ji třeba opravil. Takže ono je to potřeba, aby to bylo použitelné. A stejně tak je to v tom IT. To IT má jako infrastrukturu. A když tu infrastrukturu nemáte v pořádku, neupdateujete ji, neaktualizujete ji, nestaráte se o to, aby prostě byla moderní, tak později je to výrazně dražší, později je to výrazně náročnější, už jakoby dostanete se do toho utrpení, že už to třeba ani nikdo nechce udržovat, ani třeba ten původní dodavatel, výrobce, protože pro něj už je to taky jako nějaká archaická technologie, kterou ani on sám nechce. A teď on vám třeba nabízí, že vám za nějaký úplně nesmyslný peníze udělá aktualizaci na něco jiného, co nepotřebujete, a z jeho pohledu modernějšího, a nebo že musíte odejít. A to jsou přesně věci, které se třeba i politicky velmi těžko prosazují, a je to potřeba mít jakoby docela pevný koncepce, a to si třeba myslím, že trošku zaostáváme za těma západníma městama, že se neumíme
rozumět těch koncepcí držet, že se umíme lépe vydiskutovat třeba i s opozicí. Já si myslím, že třeba ty koncepce okolo Smart Cities byly prosazovány velmi na sílu v minulém volebním období, nebylo to prostě zaneseno konsenzuálně, přitom tam byly konsenzuální návrhy. A na základě toho pak teda ty projekty taky vypadají tak, že jich je většina na škrtnutí, když k tomu pak člověk přijde. A to je jeden z těch problémů, a my se musíme naučit o těchto věcech lépe diskutovat, lépe jakoby se navzájem chápat, aby to pak nebylo tyhle ty destruktivní obraty se změnou politické reprezentace. Myslím si, že třeba, co bych uvedl jako trošku pozitivnější případ, je třeba celková vládní česká koncepce digitální Česko. Když si myslím, že jako koncepce je sama o sobě dobrá, když se bude jednou za čas aktualizovat, tak se na tom dá rozhodně stavět a myslím si, že ji nikdo nepopírá, nebo nejsou zásadní výhrady. Samozřejmě dílčí výhrady tam budou vždycky, ale to jsou právě ty detaily, které už jdou aktualizovat, ale hlavně pokud by se ty projekty dělaly opravdu podle ní, tak se v nich dá pokračovat. Jasně. Jestli já bych mohl ještě navazat na Zdeňka, příkladem možná ne z velikého Česka, ale z malých jako Modřan jenom. My se třeba snažíme zavést platby kartou na úřadě za všelijaké poplatky a podobně. A vysoutěžíme, hledáme nějak tu nejnižší cenu. A potom hrozně prostě naštve, že musíme si ještě koupit nějakou licenci od nějaké jedné nejmenované velké firmy, která dodává ekonomický software prostě všude po Praze, která nakonec stojí jako obrovský peníze, skoro nejvíc ze všeho. Nebo měl modernizovat třeba platbu poplatků ze psa třeba, jo? Jenom jakože, aby tam byl QR kód třeba na složence, to je taky jako strašně složitý a zase to vyžaduje koupit si ideálně nějakou licenci tady od toho dodavatele, tak to prostě to člověkovi trošku jako znechutí, právě když jako se snaží někde jako ušetřit nebo si, udělat nějakou službu pro občany, tak a zároveň je nucený dávat peníze další a další tady té jedné firmě, která prostě má ten vendor login tady, ve které jsme zamčeni. Jasně. A jaká vlastně, nebo jaký máte ambice, nebo taková ta vize, dream, jakoby life třeba Praha za 10 let? Máš něco takového, co by si fakt jakoby představoval, co bys jakoby chtěl? Já bych kdyby se všechno povedlo a šlo to tak, jakoby... Já bych byl rád, kdyby jsme skutečně se posouvali do pozice takové, že se budou sem jezdit koukat lidé z zahraničí, jak se to má správně dělat. Mm-hmm. Takže já bych byl úplně nejradši, kdyby skutečně za 10 let, vlastně tak, jak jsme se my nedávno jeli podívat do Barcelony, jak jako se to má správně dělat, tak aby prostě jezdili k nám sem lidi se koukat, jak se to má správně dělat. Ale to je skutečně běh na velice dlouhou trať. Je pravda, že možná v něčem budeme i trošku brzdění národní legislativou. Co k tomu řekneš? To je potom otázka i na jiné. Ale já myslím, že momentálně velký skok se dá udělat i čistě na naší úrovni. Takže zdroj inspirace pro ostatní. Tak. Mm-hmm. Takže Ondřej, proč to brzdíte? tam ono není, ten reálný problém není až tak často v legislativě, ale v jejím výkladu. Ale oficiálním výkladu ministerstva třeba, které mají něco třeba zjevné, třeba mají něco z evropské legislativy. A když se podíváte, jak to vlastně vykládají v jiných evropských státech, tak tam to normálně funguje. Něco u nás se to velmi rigidně překlopí do zákona a pak ještě rigidně nic vykládá. A pak prostě všechno nejde. Já jsem se třeba dneska dozvěděl od zaměstnance ministerstva vnitra, že on si myslí, že petice není dostatečný důvod k identifikaci občana, takže vlastně nejde udělat elektronická petice. Ale to jenom proto, že, vlastně, že to jeden úředník se dneska rozhodl a nechce to. Já si samozřejmě o tom dále budu jednat a pokusím se mu to vysvětlit. Ale to je přesně ten způsob takového toho globálně nastaveného myšlení, že to nejde. A vždycky hledat vlastně, jak se navrátit na tu nejrigidnější cestu toho, co už máme vyzkoušený, co už jsme dělali a hlavně se nepokoušet zavádět nic jiného. Tohle je třeba podle mě obrovský rozdíl oproti těm vyspělým městům, kde se nebojí vlastně tím principem fail fast, jakoby postupovat rychle a dělat chyby a z těch chyb se poučit. Protože samozřejmě je spousta věcí, které nikdo nikdy nedělal. A nebo které třeba je udělat dobře, je téměř nereálné a na poprvé.
ale to neznamená, že to nejde udělat a nejde toho dosáhnout. Jenom znamená, že se k tomu musí přistupovat trochu jinak. Ale bohužel v Čechách to dost často končí prostě u 150-stránkové analýzy, která prostě řeší, kde jakou blbost, kde jaký moment do nás sváže, z které pak není jakoby nic dobrého, co jsou to takový ty nefunkční systémy, které známe a na které všichni nadáváme a všichni si jim smějeme. No, kdybych zase to měl posunout zpátky na komunální úroveň, tak já bych se možná přidal k tomu, že bych taky rád, kdyby naše třeba městská část se stala vzorem třeba v některých oblastech, jako hodně transparentnosti, nějak jako zveřejňování. Vždycky jsou takové možná nějaké nepsané soutěže, jakože s různými městskými částmi, jako kdo má nejlepší web a kdo nejlíp zveřejňuje nějaké věci. Tak teďka se tam naše městská část sice v nějaké kategorii či náhodou objevuje docela dobře s tím webem, ale myslím si, že pořád máme jako kam ještě jít a kdybychom sem jako Praha 12 taky jako dostala do špičky toho jako hodně zveřejňování transparentnosti a komunikace s občany, tak to by mě opravdu hodně potěšilo. Já bych možná ještě trošku doplnil jednu jako vizi, kterou bych rozhodně měl, a to je, abychom vlastně byli data driven. Abychom se řídili těmi tvrdými daty, protože to třeba tady, to tady vůbec neumíme. Ve smyslu, když se o něčem rozhoduje, tak my si děláme jakoby konvenční analýzy a velmi často je děláme úplně stejně, jako se dělali třeba v 50. letech. Protože prostě tak se to učili ty lidi na škole, od těch lidí, co to dělali v 50. letech, od té doby to vždycky tak aplikovali a nic se nenutí je to změnit. Přitom my, a takže třeba vychází z nějakých strašně dlouhodobých statistických dat, z dat agregovaných třeba na celou Prahu a podobně. Ale vůbec nemají třeba ty lokální, real-timeový data, ty data v reálném čase a podobně věci. Ale to jsou všechno věci, které už dneska máme. Dnes konců každý, kdo třeba použil navigaci od Google, tak ví, že tam má tu intenzitu dopravy a že to jako velmi usnadní třeba průjezd městem. Ale jakoby tohle my musíme dosahovat třeba i při těch rozhodnutích, třeba typu kam povede metro, co je prioritou, jestli je lepší třeba do toho metra investovat víc a mít ho dřív, nebo trochu míň a mít ho o rok později. To jsou všechno věci, které se vlastně dají dneska spočítat a můžeme mít ty reální data. A není to jenom o tomhle. Třeba open data přinášejí ty data i pro podnikatele. To mají třeba vyčíslený v Londýně, že jim to pomohlo, že místní podnikatelé, když se rozhodují, kdy si otevřou svůj nový obchůdek, tak opravdu si vezmou ty oficiální městské data a řeknou, tak tady za prvé chybí a za druhé to vypadá, že podle demografie by tu mohla být docela slušná poptávka po těchto službách. No a samozřejmě takovýhle podnikatelé jsou úspěšnější a pro to město je to lepší, ta stabilita, ta úspěšnost a tak dále. Takže já bych si taky hodně přál, aby jsme se posunuli k tomu data-driven přístupu, kdy opravdu se dohodujeme. A myslím si, že zase třeba k tomu má Praha dobře nakročeno, protože má třeba něco v plánování a rozvoje a dneska jakoby hodně intenzivně nebo se snaží sjednotit ty data. A to jsou jako velký kroky vpřed, které třeba spousta obcí ještě nemá. Jasně. Takže vlastně v jakém stavu je teď e-government v České republice, Praze 12? Buďme kritičtí. Tak, když to vezmu na... Vezmu to asi podstupně, už je hodně vyčavíš. Zkusím. No my jsme zrovna dneska měli radu, takže jsme schvalovali hromadu usnesení. Ty už teda naštěstí jsou dělané elektronicky. Mě by třeba potěšilo, kdybychom je mohli i elektronicky podepisovat a rozesílat jako elektronicky dál, protože vždycky potom strávit tu půl hodinu děláváním desítek podpisů je opravdu šílený. A když si řeknu, že bych to mohl udělat jenom jednou, tak by to bylo fajn. Ale tak to je možná ta zpráva toho úřadu, se dá se říct. E-government, možná i jak jsem mluvil o těch poplacích ze psa a podobně, to je to, co dopadá na nás, tak tam, kdyby to bylo trošku chytřejší, než jenom posílat oba složenky, tak to by jistě taky stálo za to do toho trošku šťouchnout. Nevím teďka, jak dál, možná bych to posunul na vyšší úroveň. Zdeňku, teď je to na tobě. Tak, co se týče toho aktuálního stavu, tak problém je možná v tom, že celá řada věcí funguje jako v nějaký možná deklaratorní rovině, ale problém je v té realizaci a v tom detailu realizačním, který se ukazuje prostě velice
jako nedotažený často, jo, teda aspoň v tom stavu, jakém jsme to přebírali. Takže my například už máme elektronické podepisování dokumentů tisku pro radu na magistrátu, jenomže realita je taková, no, není moc co závěr, realita je bohužel taková, že to, jak to funguje teď, jak to je prostě konkrétně nastavené v tom detailu, znamená, že to je ve skutečnosti podstatně jako pracnější a trvá to díl než vlastně ten papírový podpis, což je úplně jako bizarní záležitost. A je to možný poměrně snadno, protože prostě v momentě, kdy se u těch věcí zapomene na ten detail, zapomene se vlastně na to, že ten uživatel je ten, z jehož jako perspektivy by se to mělo poměřovat, tak potom dospěje člověk takovým řešením, který ve skutečnosti ten proces neurychlují. Prostě to se vám může stát v IT velice rychle. No. A tady se to bohužel stalo, no a teď budeme dělat na tom, aby jsme to nějak vrátili zpátky do těch mezí, aby to skutečně dávalo smysl a něčemu pomáhalo. No a tady je záležitost toho, že pochopitelně ta magistrátní úroveň musí nějak fungovat mezi městskými částmi a tou národní úrovní. Co se týče té komunikace s městskými částmi, která je zásadní, tak k tomu teď na radě konečně naplníme nějaké těleso skupinové, které vlastně bude mít na starost tu komunikaci s městskými částmi, takže do toho budou zapojeny. A tady si myslím, že se to bude vyvíjet tím správným směrem, protože pochopitelně, když se budeme ptát, nebo když bychom chtěli vytvářet třeba systém pro jednotné přihlašování elektronické dětí do školky, tak ty školky jsou zřizovány městskými částmi, takže my to vlastně nemůžeme ani udělat bez nich. Jo. Takže to je jedna věc. A pochopitelně zároveň bychom se měli napojovat na tu na celonárodní úroveň, kde je už něco odpracováno, máme tady tu celonárodní elektronickou identitu. Já jsem ještě na Státním ústavu byl kontrolu léčiv, když jsem dělal ten elektronický recept, podařilo se mi to zlevnit vlastně 20x oproti předchozímu dodavateli, takže fakt v tom IT to můžete jako když dělají dva totéž, tak to fakt není totéž. A vlastně prošlapávali jsme tu cestu, byli jsme vlastně první projekt, který fungoval na tom portálu občana, že jste tam jako klikli a něco viděli na základě toho, že jste se přihlásili s tou občankou nebo s tou datovou schránkou do toho portálu. Takže já jsem tu cestu teda už prošlapával jednou, tak teď já budu prošlapávat znovu na tom magistrátu, tak aby to nějak komunikovalo od zhora dolů a ten dojem toho uživatele byl takovej, že to prostě funguje, což je to, k čemu by to mělo vlastně zpět. A je to to? Je to i praktičtější, jakože ty pořád mluvíš o jaký to je pro uživatele i pro vás jako pro magistrát? Ano, jako cílem je pochopitelně, aby to bylo i pro i ten zavedení prostě nějakých principů toho procesního řízení, tak aby ta aplikace podporovala nějaký snažší oběh těch dokumentů, který se dostají do soukolí toho úřadu, což je taky důležitý, ale nemyslím si, že to zajímá jako široký okruh lidí, proto o tom moc jako nemluvím. Ale samozřejmě to záležitost, která je nutný taky mít na paměti. Tak já rovnou tady navážu. To je něco, na co se strašně často zapomíná. Digitalizace, e-government, to není úplně jenom o nějakých technologiích. Jo. Většina lidí si představí, jak to je o nějakém softwaru. Ale ono výrazně víc je to o procesech, o tom, jak jsou nastaveny ty procesy a jestli fungují a jestli jsou pro ten e-government rozumně připraveny. To znamená, jestli tam nejsou třeba zbytečné zastávky, jestli si umí ty úřady předat ty data. A takovéhle podobné věci. To třeba pochopili v Británii a zřídili jednotný centrální tým, který měl jednoduchý úkol. Od dalšího roku snižujeme o 10% plošně výdaje na IT. Vy si jako tým vyřešte, jak to ty instituce udělají. Myslím, že některé instituce si to dokázali ušetřit sami, ale v reálu tam bylo potřeba prostě ten tým, oni přepisovali procesy. A následně třeba de facto nebyla v pozitivním slova smyslu nebyla příliš jako sáhodlouhá debata v britském parlamentu a oni prostě předložili balík. Tohle se zjednoduší, občanka tam zrovna nemají řidičák, se bude vydávat takhle. Tady je prostě zbytečný tenhle krok v dnešní době, protože fotka se dá poslat přes internet a nemusíme ji fotit někde. A podobné, jako vy, podobné detaily právě těch procesů. A díky tomu se jim to podařilo udělat opravdu digitálně a začít reálně šetřit. Ty česká řešení jsou většinou dost zmetky a
ty vedou k tomu, že my vlastně jenom ten papírový proces převedeme do digitálního papíru, jo? Třeba když používá se někde formát PDF, tak to je jenom ten samý ošklivý nepraktický papír, akorát je jakoby v jedničkách a v nulách. Ale to není to, co nám pomůže. Nám pomůže, když máme v tom digitálním světě strukturovaná data, kterých my umíme vyhledávat, umíme z nich vybrat to, co je potřeba, doplnit to třeba do jiného formuláře a podobně. A jak my na tom jsme? No, tak my jsme velmi zaspali. Tady nutno říct, že prostě problém je, že třeba pro poslední 4 premiéry digitalizace nebyla reálnou prioritou. Všichni samozřejmě o ní rádi mluví, ale nikdo ji netlačil. To bylo třeba hybným motorem v Estonsku, kde opravdu premiér říkal, a já to chci, a bude to. A z pozice premiéra to tlačil. Náš premiér se vytahuje tím, jak používá papírový notýsek, ale vedle toho vám bude říkat věty o tom, jak chce e-government, ale sám nepoužívá ani e-mail. A to jsou prostě věci, které takhle nejdou. Takhle my se nikam neposuneme. Jakoby svítá nám na lepší časy. Z velké části díky Evropské unii, která nám přinesla několik jakoby komplexních směrnic a nařízení, které v této věci fungují. Například máme celoevropskou identitu. Český úřad dneska umí pracovat s elektronickou občankou z Portugalska, Španělska, z Řecka. A když ten občan té jiné členské země bude potřebovat ty české služby, tak on by neměl problém, neměl by mít problém je získat. Ten protokol je na to připravený, samozřejmě realizace ještě může být velmi rozdílná na těch jednotlivých úřadech. Ale ty základy jsou tady postaveny, to je velmi, velmi dobré. Zároveň opět základy, ta infrastruktura v Čechách je kostrbatá, ale je třeba jako architektonicky velmi podobná tomu Estonsku. My máme velmi silné základní registry, máme datové schránky, a já ke všemu z toho mám hromadu výhrad. Ale z toho úplně nejglobálnějšího pohledu jsou to velmi praktické nástroje, které nám velmi usnadní dělat e-government, protože třeba bez identity, bez možnosti si něco zaslat s nějakou jistotou doručení, možnost zaslat strukturovaných dat, my nevybudujeme vůbec nic. A tohle jsou dobrý nástroje, ale bohužel ty nástroje nejsou aktualizovány, právě modernizovány, jak už jsem tu dneska říkal, jsou vlastně v úplně stejném stavu, jako když byly zavedeny. Jo, za těch 10 let třeba neprošly žádnou reálnou aktualizací ve spot. Jo, nemyslím už ani to pro uživatele, tam se třeba něco teď stalo. Nicméně i tak třeba ve spoustě věcech svítá na lepší časy. My třeba teď ve poslanecké sněmovně připravujeme zákon o právu na digitální službu, který má právě tyhle ty digitalizované procesy zastřešit a zastřešit je z pohledu občana. V tom zákonu se píše takové věci jako občan má právo věc podat elektronicky. Jo, protože všechny tyhle zákony byly psány z pohledu úředníka a psalo se tam o tom, že v některých případech je elektronický podpis rovný podpisu fyzickému a takovýhle úplně neurčitý věci, na které se nikdy neodvoláte. Ale my jsme chtěli zákon, který řekne, já jsem občan, mám tu třeba žádost o aktualizaci řidičského průkazu, tak jako když je to jenom aktualizace, že jo, tak já potřebuji jenom poslat, jaký údaje potřebuji změnit a třeba ten stát dokonce sám ví, že se mi změnilo jméno nebo že mi přibylo oprávnění, tak nejsou žádný problém, jo, fotka může zůstat stejná a všechno tohle. A tenhle ten zákon prostě mi přesně jasně říká, já mám právo to podat elektronicky. A řeší spoustu dílčích problémů, typu právě placení přes internet a tak, tomu velmi usnadňuje. A to je třeba snaha všech politických stran. A to zase není úplná náhoda, protože právě to je to, o čem jsem mluvil. Aby to vydrželo. Aby to nebylo na sílu prosazené jedno hloupé řešení, které tady prostě bude tlačit třeba jedna vládnoucí strana. Aby jí za 4 roky někdo to zase úplně otočil. Jasně. To se třeba stalo v centrálním systému NEN, což je úplně otřesný systém pro zadávání veřejných zakázek, který vlastně nefunguje, ztrácí se v něm data, vláda za něj utratila neuvěřitelné peníze, jediný důvod, proč se používá, je, protože to prostě zavedla jako povinnost. A to jsou úplně nesmysly. Ale samozřejmě ten velký problém té digitalizace
jsou ty lidi. Jak získat ty kvalitní lidi a mít je. Protože to není o tom jenom si něco objednat. Tady to jsou komplexní projekty a nemůžete to brát, jako když nakupujete housky, jako tři housky a vlastně mi je jedno, jaký tři housky. Tady to jsou prostě komplexní projekty, kde vy musíte mít kvalitní personál, který naváže partnerství s nějakým subjektem, který vám třeba něco dodává, ale bude schopný jakoby hodnotit to, co dodává, v průběhu třeba měnit mírně to zadání, protože to jsou všechno věci, které jsou důležité a které v současnosti jsou vlastně nezvládnuté v rámci té české praxe. Jasně, máte ještě něco dalšího, co byste chtěli prosadit v rámci té digitalizace na úrovni jak státní jako sféry nebo v Praze? Tak já ještě navážu. My samozřejmě toho prosazujeme mnohem víc. Máme například, my tomu říkáme firma za jeden den, a je to teda už v současnosti novelizace zákona, která už taky leží v Poslanecké sněmovně. A vize je úplně jednoduchá. Přijdete, naklikáte si a založíte si firmu. Na tom dneska není nic složitýho v době prostě elektronických podpisů, občanek a tak dále. A my jsme teda zapracovali tu legislativu, máme velmi podrobnou důvodovou zprávu, kde to zdůvodňujeme. Tam je docela třeba zajímavý, jak velký je vlastně ušlej zisk těch lidí, kteří chtějí založit podnikání a jak dlouho jim to trvá, protože oni musí do banky, za notářem, na živnostenský úřad, všechno tohle oběhat. Teď samozřejmě všichni mají otevřenou v jinou dobu, jsou v jiné lokalitě, takže to dohromady se prostě nasčítá na desítky hodin a i nemalý finanční prostředky a ještě navíc to prostě nejde udělat třeba během jednoho dne, protože přesně ty otvírací doby a podobně. Takže tím trávíte neuvěřitelné množství času takovouhle hloupou byrokracií. Samozřejmě to není největší problém, který lidi trápí, ale my jsme to vybrali jako jednu takovou jednoduchou věc, kterou jde udělat a stačí, aby ministerstvo chtělo. A my jsme vlastně šli ještě dál. My jsme to ministerstvo ukázali, jak to dělat. Kromě toho, že jsme tu legislativu napsali, všechny ty potřebné změny, tak my jsme udělali i tu aplikaci, která umožňuje to zakládání firem a dokonce na úřad.piráti.cz si firmu můžete reálně už dnes založit. Projdete tam formulářem a založíte si. Má to nějaké drobné háčky, protože my nejsme ministerstvo, takže třeba nemůžeme přistupovat do základních registrů a nemůžeme vám tu firmu fyzicky založit. Ale my jakoby vyřídíme to obíhání zatím, protože prostě ta úloha není složitá. A takovýchto věcí jde dělat velmi mnoho. My máme samozřejmě i jiné dílčí úspěchy či věci, které předkládáme. Právě třeba se snažíme výrazně více otevírat data. Teď jsme se třeba zabývali daty ze zemědělských dotací. Protože tam nám přijde důležité, aby občané věděli, komu a jak se zemědělské dotace dávají. Koneckonců to akcentuje i velmi silně Evropská unie, která to sama má ve svých pravidlech. Ale třeba pro české dotace to zatím neplatí. Takže když něco dává přímo České ministerstvo zemědělství, tak to ne vždy zveřejňuje. Mm-hmm. A takovéhle věci, já možná nechám zase někoho. Co se týče dotací a grantů, tak to je určitě taky proces, kde je potřeba tu elektronizaci podpořit. To je zrovna jedna ze záležitostí, kterou se zabýváme teďka. Ten informační systém na granty je prostě poplatný nějaký době, který vzniknul. A extrémní problém, který je na úřadě, je prostě vytvoření možnosti čistě elektronického podání. A v našem případě tohle je navíc skutečně záležitost, kde vlastně ten úřad jako nic nebrzdí, ani ta národní legislativa, ale čím víc to nějakým způsobem rozebíráme, tak tím víc zjišťujeme, že prostě ten úřad poskytuje ten urputnou součinnost, tak nějak jako lidově řečeno, což v praxi znamená, že prostě se hledá důvod, proč by to jako jít nemělo. Ale je to prostě o nějakých prioritách a o tom, že se na to zaměříme. My teď na tento půl rok máme v rovině digitalizace priority takové, které se zaměřují primárně na participaci občanů na těch rozhodovacích procesech a na oblast transparence. To znamená, měl být jmenován koordinátor otevřených dat. Chceme nějakým způsobem umožnit dávat občanům feedback i elektronicky, i papírově tedy, ale i elektronicky na služby města, kterým poskytuje. To znamená, chtěli bychom tady nějakým způsobem udělat restart, takové aplikace, která vám umožní nějak snadno, vyfotíte prostě na mobilu nějaký problém, vidíte tamhle na dětském hřišti prostě na rozbitou
v rozbitou prolézačku třeba nebo houpačku, jak to prostě vyfotíte, ono to vezme GPS souřadnice, pošle se to a zpracuje se to, za to prostě pošle odpovídající městské firmě o městské části, která to jako vyřeší. Další věc jsou elektronické petice. My ve skutečnosti jako si můžeme, ano, nemáme ze zákona povinnost jako město respektovat elektronické petice, máme povinnost respektovat pouze papírové petice, ale ve skutečnosti nás nic jako nebrzdí v tom, aby jsme akceptovali ty elektronické petice pomocí, který budou respektovat pravidla, které si stanovíme sami. To znamená, do papírové petice taky píšete mail, třeba jméno, datum narození a potom nějaký klikyha, který nikdo jako nemá reálnou možnost ověřit. To prostě není potřeba si na to hrát. To znamená, zcela zjevně třeba autentikace pomocí, já nevím, SMSky je více než dostatečná i na tuhle věc. A nikdo nám nebrání stanovit si ty vlastní pravidla. To znamená, my teď v prvním půlroce budeme dělat to, že vlastně budeme respektovat ty elektronické petice, stejně jako petice papírové. Jo? Prostě ta legislativa nás tomu sice nenutí, ale zároveň nám to nezabraňuje. Takže to jsou záležitosti, kterými my chceme jít naproti té participaci občanů a transparentnosti, zveřejňovat více open dat, umožňovat přímý prokliky, třeba i v seznamu zastupitelstva, seznamu usnesení zastupitelstva byl přímý proklik na to, kdo jak hlasoval o tom daném usnesení, což teď jako taky je problém se to jako dohledávat. A nebo třeba byl už zprovozněn ten realitní portál, na kterým se ještě bude pracovat, realitní portál Prahy, tak, aby vlastně byl přehled o těch nemovitostech, které Praha vlastní, případně se jich nějak zbavuje, tak, aby bylo dosažené co nejvyšší cenové nabídky a nebudilo to nějaká podezření o tom, jakým způsobem se s tím majetkem nakládá třeba. Jasně. Chceš něco my na tom realitním portálu Prahy už jsme teda nějakou nabídku zveřejnili, taky konečně jako pravidla. Doufám, že to bude mít ten kýžený efekt. Jména zastupitelů u jednotlivých usnesení už taky máme na jeden klik. My bychom možná ještě tak jako zase na té městské části, asi úplně nejblíž tomu občanovi. Já bych chtěl třeba, aby ty formuláře, co musí jako lidé vyplňovat, které jsou dostupné teďka ve Wordu nebo ještě možná hůř nějaký naskinovaný PDF nebo tak něco, co si člověk musí vytisknout někde, vyplnit ručně, tak kdyby byly nějak jako elektronicky odeslatelné, že by člověk mohl vyplnit i na mobilu a bylo by to prostě jako jednodušší pro ty lidi, než nutně vždycky stáhnout někam do počítače, vyplnit ve Wordu, třeba aspoň jenom to PDF, který se třeba snadněji jako nějak vyplňuje a podobně, tak tohle to třeba, kdyby se podařilo, tak jako v rámci digitalizace toho úřadu, té komunikace vylepšit na Praze 12, tak to bych byl moc taky rád. Já teď mám ještě otázku, vlastně co je projekt Otevřená města? To bude otázka na tebe, pak jsi předseda spolku. A co znamená pro Prahu? Což asi přemýšlíme. Dobře. Spolek Otevřená města je tu s náma asi 2 roky. A je to spolek obcí, které chtějí být otevřené ve všech významech toho slova. Jak té participace směrem k občanům, zapojování občanům, tak otevřené třeba i co se týče transparentnosti, jakoby zveřejňování financí, rozhodování, open data a podobně. A v neposlední řadě otevřené z pohledu softwaru. Takže my podporujeme otevřený software nebo open source software, nebo svobodný software, to je software, kde je k dispozici zdrojový kód. Zdrojový kód je to, co píše programátor, a je to ten předpis toho, co ta aplikace dělá. A vy pak většinou dostáváte až tu hotovou aplikaci. A právě, že to hnutí okolo open source chce, aby se to distribuovalo společně, aby se z toho software opravdu stával majetek. Protože vy, když to máte jenom jako aplikaci, tak je to de facto pronájem. Je to nějaký black box, vy s tím nemůžete nic dělat, než to, k čemu vám to ten tvůrce dál. Ale když to máte i ten zdrojový kód, tak vy to můžete třeba upravit. No to zní jako, proč byste to potřebovali upravovat. Ono to třeba potřebujete upravovat, protože máte novou verzi operačního systému, ono se to s tím nerozumí. Nerozumí si to kvůli nějaký úplný banalitě, která je opravdu lehko odstranitelná. To je jako třeba běžný problém. Takže Otevřená města jako spolek si řekli, že tohle jsou věci, které by stálo za to prosazovat. Mimo jiné proto, že máme přes 6 000 obcí v České republice, přes 200
obcí s rozšířenou působností a většina těch obcí dělá úplně to samé. Řeší úplně ty samé problémy. Poplatky za psa, hasiče, územní plán, pronájmy nemovitostí, vlastní účetnictví, zveřejňování informací pro občany. A to jsou furt stále se opakující věci. A ty obce vlastně tak nějak z principu nebyly moc zvyklé spolupracovat, protože zase, když stavíte silnici, tak vy si musíte tu silnici postavit. A můžete si jít vedle inspirovat, ale ono stačí se jako vedle projet a kouknout se, hele, tam dali nějaký hezký obrubník, takový bych chtěl taky. Ale už vám to nepomůže. Ale když děláte ten software, tak když ten software jednou vznikne, tak můžete skopírovat pro každýho. A zároveň všichni ho můžou vznikat společně, můžou spolupracovat na tom vzniku. A to je úplně jiná situace, která je vlastně ta symbioza té moderní doby. A to je něco, co tu předtím nebylo. A proto na to vlastně ty obce nejsou zvyklé. A my tohle se snažíme přinést. Takže my podporujeme sdílení know-how mezi těma obcema, pořádáme pro ně konference, semináře, vydáváme brožury. Třeba jsme velmi varovali před obchodem se strachem ohledně GDPR. To je takový strašák, kterého se tady před půl rokem všichni báli a říkali, jak je to nesplnitelné, jak je to hrozné a jak to stojí hrozně peněz. Ve skutečnosti to nejvíc utráceli ty, kteří se to vůbec utrácet nemuseli, ale prostě, že vždycky, když někteří lidé můžou vyhodit veřejné peníze, tak to rádi udělají. Takže spousta obcí úplně nesmyslně za to utrácela. A my jsme prostě těmi našim obcím říkali, neblázněte, to je jednoduché, přečtěte si to. Ono to zaprvé vlastně vyžaduje to samé, co už náš současný zákon, takže pokud to nesplňujete, tak teď porušujete zákon. Za druhé, to přináší docela rozumné věci a vy byste se spíš měli zaměřit na to, teda jako zlepšit to své fungování, než na to, jak s tím strašit. Ale to samozřejmě spousta lidí nechce slyšet. A pak přinášíme i ten software. My jsme třeba převzali aplikaci CityVisor, což je nejrychlejší a jeden z nejpřehlednějších rozklikávacích rozpočtů, který nabízíme obcím. Dneska už je velmi jednoduché se zapojit a vlastně do značné míry je to o tom politickém rozhodnutí, že chcete. Samozřejmě v některých obcích, s kterými spolupracujeme, právě třeba narážíme na to, že jejich dodavatel to odmítá. A to je přesně ta absurdita toho vendor lock-inu. Tam přijde starosta a řekne, já bych chtěl, abyste tady ty data, ty naše účetní data, vyexportovali tady pro naše známé z otevřených měst a oni to zveřejní. A ten dodavatel řekne, já tohle nechci dělat. Mě nezajímá, co vaše data, co bych vám já vydával. A takže i s těmahle věcmi bojujeme, ale jakoby prostě... Dá se s tím bojovat. Samozřejmě, že se s tím dá bojovat. My jsme třeba u toho CityVisoru hodně, nebo my jsme třeba spoustu těch věcí dělali hodně punkově, nebo velmi ve spolupráci s těma obcema, jo? Nebo třeba v Novém Městě na Moravě chtěli právě zavádět Smart Cities. Co to znamená takový menší obci? No, tak oni chtěli mít nějaký senzory a mít z toho nějaký data. Jo, mají například běžkařský tratě, tam chtěli vidět výšku sněhu, chtěli třeba vidět teplotu v různých částí obce a podobně jako úplně drobné úložky. A zároveň to chtěli mít právě to data-driven centrálně. To znamená mít ty senzory a pak z nich přenést ty data. Ono se to může zdát jako jednoduché, ale třeba ty komerční řešení jim to nabízely, nebo ty dodavatelé komerční řešení jim to nabízely velmi draze. A zase uzavřeně, jo, že prostě v každý další senzor se musí zaplatit a o všem se musí diskutovat, udělat na to objednávka a tak. Neříkali, to bude udělat líp. Tak jsme použili nízkoenergetickou rádiovou síť od Hora, která přenáší ty data, která je na tohle úplně ideální, protože vlastně jeden ten centrální gateway, ten vysílač, pokryje celé to Nové Město a jeho okolí. A přenášíme potom data. Umíme tam třeba zapojit i soukromé subjekty, když máte třeba hospodu, máte tam vlastní teploměr, tak umíme přenášet i tyhle data, to město všem dává tu infrastrukturu k dispozici a následně s těma datama opravdu pracuje. My jsme udělali ten software, který v pozadí tomu
teda to oživuje, že přenáší ty data, řeší tu problematiku těch dat a tak dále. A ten hardware je běžně koupitelný, vlastně komoditní open hardware, plně zdokumentovaný, takže opravdu ta obec si může vybrat třeba, jestli chce levnější čidlo, dražší čidlo a prostě výrazně víc experimentovat. A tohle, o tomhle jsou otevřená města. A co to znamená pro Prahu? A pro Prahu 12. Já možná zkusím ještě nejdřív takhle doplnit. Na Praze 12 právě jsme taky jako rozdělili ten proces, že vstoupíme do otevřených měst. Už jsme to schválili na radě, na to schválíme i v zastupitelstvu, určitě jo. Takže a určitě si od toho právě slibujeme pomoc právě s tím rozkalacím rozpočtem. A taky slibuju, že Praha 12 bude velmi aktivním členem a dávat různé podněty. Už teďka mám různý nápady ohledně otevřených dat, jako jak bychom mohli zkusit nějakou podporu získat a další věci. Protože zase na druhou stranu to členství v tom spolku něco stojí a třeba jiní koaliční zastupitelé nebo radní by chtěli jakoby za to, ty členské úplatky taky jako získat ještě něco víc. Takže určitě se i sám budu snažit, aby se to jako hodně rozjelo. Mm-hmm. A teďka myslím, že tam vstupuje poměrně hodně obcí a městských částí, takže doufám, že to takhle pojede. Co Praha? No, já jsem právě zapomněl asi zmínit v těch opatřeních, které si chystáme udělat v oblasti informatiky, i to, že my budeme nasazovat i ten CityVisor, to znamená ten rozklikávací rozpočet na úrovni magistrátu. Taky jeden z těch plánů, co máme v rámci toho prvního půl roku. A já osobně vnímám otevřená města jako platformu, pomocí které bude možné šířit dál ty open source řešení, když je budeme vytvářet tak, jako to dělají v té Barceloně, že 80% tady investují do těch open source řešení, no tak ty open source řešení se potom dají logicky šířit právě pomocí těch otevřených měst. To je ta správná platforma. Tím pádem dá se říct, že může vlastně si Praha to řešení nechat otestovat na jiných obcích, než ho začne používat sama. Což je určitě pozitivní, protože pochopitelně ty dětské nemoci se u IT projektů vyskytují vždycky, ale je to pochopitelně i ta cesta, jak se vlastně vyvázat z toho vendor locku, protože pochopitelně my teď dostaneme ten CityVisor a dostaneme ho vlastně gratis. Jaký vnímáte nejvíc limity v rámci digitalizace a e-governmentu a celkově IT? Nebo co je pro vás nejvíc jako limitující? Tak já myslím, že jedna z zásadních limitací je možná skutečně v tom, že ten proces se dá udělat mnohem lépe, pokud jako přestanete přemýšlet v tom papírovém světě. Ale to vyžaduje skutečně tu změnu myšlení i u těch jakoby odborných garantů v těch projektech, tedy u těch úředníků, kteří prostě se často pohybují úplně v tom paralelním vesmíru toho papírového úřadování. A to je asi ten největší jako problém a ta největší výzva, je nutný prostě počítat s tím, že když chcete digitalizovat, tak prostě to může být spojeno skutečně s tím, že ve skutečnosti narovnáte ten proces a on bude fungovat úplně jinak, než fungoval s tím papírem. Tak já bych na to vlastně úplně navázal. Tam vlastně velmi často chybí to know-how vůbec o tom procesu. K čemu ten proces je? Proč se tam dělá tohle? Proč se tam nedělá tohle? Kdo to dělá? Co z toho je potřeba, nebo třeba co z toho jenom historicky nějaká kontrolní činnost, kterou třeba jako v tom digitálním světě my plně nahradíme, že jo. Ale to jsou věci, které vám prostě vlastně ty věcní správci, ty, kdo by ten proces měli řešit, neumí říct, protože oni neví, proč to tam je. Oni už přišli s tím, že tady mají dát razítko, pak to mají na 10 dní odnést tam, musím to vrátit s jiným razítkem a nepřemýšlej nad tím, proč tam, proč na 10 dní, proč jinde, je to na 15 dní, vůbec se prostě tyhle věci neřeší věcně. To je velký problém, protože bez téhle znalosti my nejsme schopni právě nastavit ty nové procesy, ty od základu digitální procesy. A samozřejmě velmi často tomu třeba brání právě i to uzavření k jednou dodavateli, ten vendor lock-in, kdy třeba to know-how má v praxi jenom ten dodavatel toho uzavřeného řešení, na které my se nemůžeme podívat. To je úplně běžný, že třeba úplný detaily třeba rozhoduje nějaká aplikace
a vlastně jenom pár lidí v tomhle státě ví, jak se to reálně dělá, jestli to zaokrouhle dolů, nahoru, jestli to lhutu počítá od půlnoci, středoevropského času, letního, zimního. Jo, a to třeba vy nevíte, můžete to teda občas zkoušet, ale takovýchhle věcí je v těch procesech strašně moc. A vy tohle potřebujete všechno vědět, protože to je strašně důležitý. A spousta procesů je takových jako trošku popelka někde zastrčených. A tam to jako třeba nikdo nevyšťourá, protože to neřeší. Jo. Když jsou to ty velký vlajkový lodě, které vidíme všichni, řešíme všichni, tak jsou asi správně, ale já jsem se přesvědčený o tom, že je i spousta procesů, kde je to špatně, jenom se vlastně nikdo nedokázal efektivně stěžovat. No z mého pohledu je teda tou brzdou taky opět teda ty zvyk úředníků všechno dělat papírově. Ale zase já to trošku jako chápu, že ten papír je jako hodně jako jednoduchý, že prostě to si člověk vytiskne, má to třeba, když zrovna dneska na radě jsme měli problém, že někomu se prostě vybil tablet nebo nešlo mu jako nahodit, a takže neměl materiály prostě vytištěný vedle sebe, tak se to všechno muselo ještě pozdržet o 10 minut. To by se s tím papírem, že on nestalo, takže on to vyžaduje právě to zavádění těch digitálních, tý digitalizace a hlavně to udělat tak dobře pro toho uživatele, aby jako ten koncový člověk, který to pak jako používá a přechází z toho papíru na to elektronický, tak aby tam necítil nějakou jako nechuť, že se to vlastně všechno zhoršuje a že je to všechno vlastně složitější a příjemnější. Nechuť proti moderním možnostem. A vlastně blíží se evropské volby, takže otázka bude i na ně. Jaké vlastně principy nějak otevřeného a digitálního řízení chtějí Piráti přenést do Evropského parlamentu? Tak já už jsem to vlastně říkal, že spousta těch věcí z oblasti e-governmentu pochází z Evropy. Jak jsem říkal, třeba Evropa si i hlídá to, aby ty informace o dotacích byly zveřejněny. Evropa nám přinesla jednotnou identitu, jednotné podepisování napříč celou Evropskou unii. To prostě úžasné věci. Evropa nám specifikuje elektronickou občanku, Evropa nám specifikuje ochranu osobních údajů, ale právě že v tom pozitivním smyslu, v tom, že ty údaje jsou naše, oni nám dávají, vlastně nám vrací to právo toho, že když jsou něco moje osobní údaje, já můžu říct, já už nechci, abyste to používali dál, tady drahý Facebooku, běžte, smažte si je a běžte někam. Jo, ale to jsou strašně důležité věci, kde třeba vysloveně velmi mnoho lidí v Americe dneska pláče, že něco takového nemají. Dokonce Facebook sám tam prosí o regulaci, protože vlastně už má v rukou takovou moc, že se mu vymyká z kontroly, to jsou přesně ty ovlivňování voleb a tak dále, kde ten soukromý subjekt si třeba nemůže dovolit být vůči sobě tak restriktivní, že opravdu by ho pak sežrala konkurence, ale zároveň už nese tu odpovědnost. A ta regulatorika v téhle oblasti může být velmi, velmi důležitá. Například Evropa přinesla přístupnost webových stránek a mobilních aplikací. Jo, prostě to je třeba velmi důležité ze spousty ohledů. Evropa to přinesla, myslím si, že to udělala kvalitně, že vlastně řekla, dodržujte jakoby dobré praktiky, které jsou všeobecně známy, které normální programátor by dodržel téměř vždycky. Problém je, že v těch veřejných zakázkách se to třeba nedělo. To znamená, že třeba stránky webových škol v tomhle ohledu, teda stránky škol, ne webových, webové stránky škol byly třeba nepřístupné. A třeba mě pak si stěžovali, a ty školy to řekly, no my nemáme žádný tady jako postižený student, tak to nepotřebujeme. No a já jsem se pak třeba bavil s postiženými rodiči, kteří jsou třeba slepí a nemohli se na tu stránku podívat. Se nemohli třeba podívat do elektronické žákovské knížky, protože prostě ta nebyla přizpůsobená čtečce pro slepého člověka. Jsou prostě takový úplně hloupý omezení, který v praxi, když se to programuje, vás vlastně nic nestojí. Je to opravdu o tom přečíst si, jak se to má udělat správně a udělat to správně, a on je to pak lepší i z mnoha jiných důvodů. Ale prostě někdo to kdysi dělal velmi arrogantně a neudělal to a oni teď pláčou nad výdělkem. A tohle jsou třeba všechno věci, co nám Evropská unie přináší. A samozřejmě třeba ve spoustě věcí má z mého pohledu velký deficit. Já si třeba myslím, že jsem se rozvinul, měli pokusit, aby byly přehlednější vůbec ty procesy v Evropské unii, že jo. Je spousta institucí, o kterých nikdo neví, nebo ne nikdo, ale drtivá většina obyvatel se je plete,
neví, jak přesně jsou třeba jmenovány, volány a tak. A tomu se všemu dá pomoc. Stejně tak třeba hlasování, když zveřejňují v Evropském parlamentu, to je totálně nepřehledná, není maglajs. Já jsem byl úplně v šoku, když jsem to poprvé viděl. A mně to přišlo tady z České republiky úplně normální, že máme jako kvalitní záznam, jak třeba, co jsem říkal, ze zastupitelstva hlavního města Prahy, tak z parlamentu, tak je tam prostě přehledný záznam. Podívám se na poslance, podívám se, z jaký je strany a vidím, jak hlasoval, vidím, o čem se hlasovalo. Ne, tam prostě se dozvím nějaký úplně kryptický věci v nějakém PDF v Evropské unii. Jsou určitě věci, to jsou určitě drobné detaily, ale s kterýma jde pohnout. Samozřejmě to jako nejsou ty hlavní věci. Dále se musíme vypořádat s moderními problémy dneska, to je prostě ta obrovská sociální změna s nástupem robotizace, umělé inteligence. To jsou veliký a velmi špatně uchopitelné témata, protože třeba ty autonomní auta tu de facto jsou, ale my nevíme, co s nima. Jaká je vlastně právní odpovědnost, jak se k tomu budou lidi chovat. A i ty lidi se musí naučit, že prostě některé věci jsou nebezpečné a tak dále, což bohužel prostě ze začátku většinou si lidi nechtějí uvědomit a přistupují k věcem velmi lehko vážně. Takže to jsou všechno věci, které se teď budou muset vytyčit nějak nově a vlastně z velké části třeba Evropská unie je první, kdo vůbec tyhle problematiky řeší. Že spousta zemí tyhle věci vůbec nereguluje, třeba protože vůbec tyhle nejnovější obory nejsou, nebo prostě třeba v Americe se vždycky že reguluje až strašně ex post, ale nemyslím si, že to je v každém případě vždycky to nejlepší. A teď je otázka ještě na tebe, jak lze ztransparentňovat Prahu lépe? To bude i na tebe, i na Prahu 12. No, nejlépe těmi konkrétními opatřeními, jak jsem zmiňoval, je to ta instalace toho CityVisoru, implementace napojení na účetnictví, je to navýšení té participace občanů pomocí těch elektronických peticí, pomocí nějakého restartu té aplikace, která bude umožnit posílat lidem zpětnou vazbu vlastně na služby úřadu i těch městských společností, městských částí, teda taky všem městům v tom městě. A pochopitelně naším záměrem je skutečně to, aby bylo možné dohledat každý výdaj z toho městského rozpočtu na úrovni toho, že prostě od té platby bankovně možný se proklikat přes faktury až k těm zakázkám, až k usnesení rady, až k tomu, kdo to teda schválil, tak aby to prostě fungovalo tak, aby bylo zjevné, jak to funguje. Co ještě jsme zavedli teď nedávno, je to, že například piráční nominanti do těch dozorčích rad městských společností, kteří jsou vybíráni v otevřených řízeních, tak vlastně máme teď na webu nově sekci, kde jsou medailonky těch jednotlivých lidí, kteří vlastně byli takto piráty nominováni, aby dělali tu kontrolní funkci v těch dozorčích radách. Je tam i kompletně můj tým poradců, kteří byli nedávno popularizováni v médiích. Tak to je záležitost, kde se teda člověk může opět dočíst, kdo to je konkrétně. Pochopitelně všichni byli opět vybráni v otevřených výběrových řízeních. No a usilujeme, aby to též mělo vlastně město, aby existovala sekce, kde se dozvíme to též o vlastně všech nominantech. Včetně tedy odměn v těch dozorčích radách, tam tedy jsme narazili momentálně na to, že ty smlouvy o výkonu funkcí těch členů dozorčích rad momentálně neumožňují zveřejňování těch odměn, ale to je záležitost, kde už jsme se na koalici domluvili, že i ty odměny se budou zveřejňovat, takže doplníme to ještě o tohle, že bude fakt vidět, co ty lidi za to členství v dozorčích rad mají teda a že upravíme to, že nebudou mít ty služební telefony, které já osobně vnímám jako prostou zbytečnost. Na Praze 12 se nám už povedlo taky některé věci ohledně transparentnosti zavést. Možná jsme asi jedinou městskou částí, která má jmenovité hlasování v radě, to znamená, že se u každého usnesení je vidět, kdo jak hlasoval, což je
vlastně na nás jako radní docela jako velký bič, protože je opravdu pak jako jasná případně ta trestní odpovědnost. Takže to bylo docela odvážné, ale zase ty lidi jako vidí, kdo za ty usnesení pak jako nese odpovědnost. Dál třeba zveřejňujeme dopředu ty usnesení do zastupitelstva, takže úplně jako pro všechny, to znamená, že občané si můžou dopředu podívat na ta usnesení, která budou projednávána na zastupitelstvu i s nějakými důvodovými zprávami a přílohami, takže pokud o to mají zájem, tak si to opravdu můžou nastudovat, nezískají jenom ten název toho bodu, ale i opravdu všechno, takže můžou přijít a dávat nějaké připomínky, což tedy někdy i dělají a trošku se to pak třeba natáhne, ale to nevadí. To je určitě ohledně transparentnosti jenom správně. Také se nám podařilo zavést přímé přenosy i záznamy ze zastupitelstva právě. Inspirovali jsme se tam Mariánskými Lázněmi, kde vlastně už v předchozích 4 letech bylo pirátské vedení a tyto přenosy jsme udělali hodně své pomocí, to znamená, že jsme si koupili kameru, nějaké vybavení a jeden pracovník IT tomu nějaký čas v rámci své pracovní doby věnuje a nestojí nás to nějaké jako desítky tisíc za každé to zasedání, nebo třeba 60 tisíc za jedno jednání jako jinde, ale podařilo se nám, není to sice úplně tak jako super profesionální, ale myslím si, že to jako je dostatečné. A určitě také budeme pokračovat s tím rozklikávacím rozpočtem a podobně. Já ještě položím jednu krátkou poslední otázku na Zdenka, jak se ti řídí Praha otevřeně? Já považuji tu otevřenost a transparenci za jedno ze nejzásadnějších vlastně systémových opatření proti korupci. Považuji to prostě za garanci toho, že i v případě, že dojde k nějakým výměnám na těch politických postech, tak že po nás přežije to, že prostě bude výrazně vyšší ta možnost veřejné kontroly, což samo o sobě vede k tomu, že vlastně to korupční riziko je nižší. Takže mně se rozhodně velice líbí to, že pracujeme reálně na zavádění těch transparentních opatření, že reálně plníme tu protikorupční agendu Pirátů a myslím si, že to je skutečně jedna ze nejzásadnějších věcí. Byť to je ta věc, na kterou si lidé vyloženě nešáhnou, pokud teda si nechcou proklikat zrovna nějakou fakturu nebo platbu města za něco, tak je to jednoznačně jedna z těch nejvíc důležitých věcí, která se tam děje. Ostatně je vhodný si připomenout, že vlastně Piráti v tomhle ohledu jenom aplikují principy na město takové, které vlastně dlouhodobě aplikují na sebe. To znamená, Piráti mají registr smluv vnitřní, který používají, každá naše platba je vidět na tom transparentním účtu, takže u nás se skutečně můžete dočíst, jakou jsme kde dostali slevu na billboardy, a nebo billboardy moc nepoužíváme, tak na nějaké jako outdoorové reklamy nebo takhle. A pochopitelně, co já teď vidím jako problém, je, že jaksi jsme jediná politická strana, která to takhle dělá. Takže potom je velice obtížné srovnat tu úroveň slev, kterou jsme třeba dostali na poslední chvíli, tak když tedy samozřejmě nejedeme na jistotu, ostatní strany nakoupí za několik milionů, že jo, rozpočet ANO je na evropské volbě nějakých 36 milionů, náš rozpočet je kolem 5, nějak takhle 6,5 nebo nevím, tak pochopitelně oni prostě vykoupí ty billboardy rok dopředu, a my fungujeme jinak, my prostě trochu možná riskujeme, ale prostě díky tomu člověk může dostat tu last minute slevu, jak jako když člověk jede jako někam na dovolenou, na poslední chvíli taky to dostane za hubičku, no tak, ale může se nám taky stát, že jako nikam nepojedete a outdoor žádný nebudete. Ale prostě potom dostanete slevu, ale bohužel se nemůžete teď někam jako podívat k těm ostatním politickým stranám, jakou oni dostali množstevní slevu, když to koupili rok dopředu. To se podíváte jen u Pirátů a doufám, že brzo i u Prahy. Super. Tak já bych vám chtěla poděkovat, že jste dneska přišli do dnešní debaty a zároveň bych chtěla poděkovat vám, že jste tu debatu sledovali a příští týden 24. a 25. května jsou volby do Evropského parlamentu, tak určitě se zvedněte, abyste k urnám hodit hlasově do mě a svědomitě. Díky moc.